Dobrý den. Do jakých nemovitostí investovat v roce 2022? V roce, kdy úrokové sazby dosahují svých historických maxim, kdy vývoj cen nemovitostí je přinejmenším otazníkem a nikdo si netroufá typovat, co bude dál, kdy ceny energií se utrhly z řetězu a bojíme se, že spousta lidí na to nebude mít. Já jsem si pro vás připravil tři nějaký takový jako typový studie, do čeho bych já investoval v tom letošním roce a to, co typově dneska doporučuji svým klientům. A každá ta investice je trochu jiná, má svý specifika a tak potom, jak si je budeme postupně představovat, tak já vám o nich budu povídat něco víc. A dřív, než se do toho pustíme, tak vlastně jako pojďme si jako sjednotit to zadání, jo? A říct si, kdo je ten náš jako potenciální investorský klient. Tak dejme tomu, že je to člověk mezi 30 a 40 lety, který bydlí v Praze, má řádově 800 tisíc v hotovosti, který je připravený do té nemovitosti investovat a zároveň je ochoten vzít si hypotéku. To znamená, finální cena té nemovitosti nemusí být právě těch 800 tisíc. Byť i takovouhle variantu si dneska jako ukážeme. A pojďme se teda podívat na ty konkrétní moje typy. Tím prvním je tenhle ten byt. A nemusí to být tenhle konkrétní byt, protože ukazujeme si spíš jako typovou záležitost. A obecně jedná se o malý byty, které jsou blízko centra Prahy, které mají obrovskou výhodu v tom, že je můžete využít jak ke krátkodobým, tak k dlouhodobým pronájmům. A vlastně vy v průběhu času tuhle z toho rozhodnutí můžete jako kdykoliv měnit. Jo? Vy dneska si řeknete, hele, mám čas, mám energii, pojedu to na Airbnb nebo na Bookingy a budu na tom vydělávat víc peněz a pak si řeknete, hele, už mě to jako nebá a vlastně mě zajímá to, abych měl 20. nájem na účtu a všechno ostatní, jako už se tomu nechci věnovat, tak ten byt jako pronajmete dlouhodobě. I na těch dlouhodobých pronájmech tyhle ty malý bytečky umějí vlastně dělat docela dobrý čísla. Když bychom se na to podívali jako úplně konkrétně, tak v okamžiku, kdy ten byt stojí řádově 4 miliony a člověk do toho dá těch 800 tisíc ze svýho, hypotéku je 3 miliony 200 tisíc, tak při těch současných velmi vysokých úrokových sazbách ta splátka je 18 tisíc. Což jako zní trochu děsivě a bohužel to tak jako je, ale v dohledné době prostě to s úrokovými sazbama úplně jako lepší nebude. A nicméně na tomhle tom bytě i na těch jako dlouhodobých klasických pronájmech, kde bez bavím jako o nájemném, jo? Další služby se potom platí jako vedle. To znamená, vy by tenhle byt dneska byste jako koupili a museli byste ho každý měsíc řádově jako zhruba 4 000 dotovat. Což někomu se chce, někomu nechce. Já k tomu jako říkám, hele, představte si, že to dotujete jako zhruba první 2 roky. Jo? Protože já věřím tomu, že v horizontu 2-3 let se dostaneme na úrokový sazby zase někde okolo 3%. A v okamžiku, kdy na tenhle ten byt, na tu hypotéku 3,2 milionu, byste měli úrokovou sazbu 3%, tak najednou ta splátka je 13 500. To znamená, jakmile ty úrokové sazby spadnou, tak vy zrefinancujete a v tu chvíli ten byt, bez toho, že by muselo růst kamkoliv nájemný, se stává jako samosplatitelným. A protože všichni jsou teď najednou poučení tím, kam ty úrokové sazby vystřelily, tak já předpokládám, že v okamžiku, kdy se vrátíme k těm úrovním okolo těch 3%, tak spousty lidí budou využívat ty extrémně dlouhé 10-15 leté fixace. Takže vy teď jako 2 roky počkáte, až to trochu sedne, 2 roky to hold dotujete částkou 4 tisíce měsíčně, zhruba za 2 roky prostě přepínáte na 10letou fixaci s úrokem 3% a víte, že v dalších 10 letech ten byt se úplně bez problémů bude splácet sám. Velmi pravděpodobně v průběhu času dojde k nějakému dalšímu navyšování toho nájmu a vám postupně ten byt začne jako generovat nějaký přebytky. Logicky na začátku to budou nějaký 100 korun měsíčně, později to budou tisíce korun měsíčně.
Tenhle byt se mi líbí i proto, že prostě je jako blízko centra, jo? A centrum Prahy jako nikdy nepřestěhujete. Furt prostě se to bude točit mezi Staromákem a Václavákem. A to je jeden z důvodů, proč já úplně jako nedoporučuju tak moc lidem investovat do novostaveb. Protože většina novostaveb se dneska postaví spíš jako v okrajových částech Prahy. A dneska jsou krásný, voňavoučký, luxusní, ale za 20 let a prostě už to nebudou novostavby, ta jejich přidaná hodnota v tom, že je to nový, krásný, už nebude tak veliká a často budou mít jako ne úplně dobrou dopravní dostupnost. Naproti tomu tyhle ty malinký byty schovaný někde blízko centra a vynechal bych jako Prahu 1 a šel bych opravdu po té dvojce, trojce, tak to furt budou byty, které mají, jsou kousíček do centra, furt budou na jako svým způsobem velmi prestižních adresách a vy z toho můžete těžit. Jo? Proto velmi pravděpodobně byty v této lokalitě porostou cenově o něco rychleji, a než by rostly ty byty na tom okraji. Tak, tohle je za předpokladu, že prostě byste se rozhodli investovat tu, v Praze. Pak mám připravenou nějakou jako druhou variantu a to je za předpokladu, že jste se rozhodli, že buď jste ochotní za tou investicí jako kousek popojíždět, anebo tu její správu někomu svěřit. A tady bych doporučoval byty v Příbrami. Příbram je taková jako moje dlouhodobá láska. Jsem tam narodil, ale pak jsem drtivou většinu života tam nežil, ale investorsky je to místo, které mi dává neuvěřitelný smysl a tam klientům spravujeme poměrně jako rozsáhlý nemovitostní portfolia. A Příbram je úplně skvělá v tom, že má skvělou dopravní dostupnost do Prahy a zároveň je to bývalý okresní město, poměrně velký, spoustu věcí tam nakoupíte, zařídíte a je tam dostatek pracovních příležitostí, jo. A oproti třeba Berounu a není tak drahá. Beroun prostě nám extrémně zdražil a stal se vlastně takovým jako ofousíček levnějším předměstím Prahy. To se tý Příbrami ještě nestalo. Byť i tam ty ceny, musím říct, že jako v posledních letech jako extrémně rostly, ale zase podíváme-li se na nějaký případy jako ze zahraničí, a na nějakou jako Paříž, Londýn a tak, a podíváme se, kolik jako poměrně stojí byty jako v Paříži a v Londýně jako ve městě versus kolik stojí takovýhle ty jako příměstské periférie nebo u těch tak tam jde očekávat, že ta Příbram půjde cenově ještě nahoru, takže kromě toho, že nám tam velmi hezky vycházejí ty výnosové čísla dneska, tak je tam za mě ještě nějaká ta přidaná hodnota z toho potenciálního růstu té kupní ceny. Když se podíváme zase jako detailněji v číslech na tenhle ten byt, tak tady je inzerovaná cena necelých 2,7 milionů. Ona je bez provize, takže předpokládejme, že s tou provizí budeme někde okolo 2,8 milionů. A ten náš klient potenciální prostě vkládá 800 tisíc, úvěruje 2 miliony, což dneska znamená nějakých 11 300, 11 500 splátka. Tenhle ten byt dneska v Příbrami pronajmete řádově za 9 tisíc. Zase bavíme se o čistém nájemném. Znamená to, že v tuhle chvíli byste ho museli nějakýma dvěma a půl tisíci měsíčně dotovat, ale platí to samé, co platilo u té Prahy. Prostě ta dotace je jako dočasná, opravdu se bavíme o nějakém horizontu zhruba jako dvou, maximálně třech let, což prostě za všechny ty roky dělá jako 50, 60, 70 tisíc, něco takového jako relativně malinkýho. A potom, v okamžiku, kdy ta úroková sazba spadne dolů, najednou v případě 3% úrokové sazby ta splátka je tam 8,5 tisíce, takže vy už zase se jako dostáváte do plusu, i kdyby nerostly ceny toho nájemného. Jo? Vlastně opakuje se nám tam ten pražský scénář, kdy dotujeme první zhruba 2 roky, po 2, maximálně 3 letech a ten byt se stává jako kompletně samosplatitelným a začíná nějakým způsobem drobně vydělávat.
Jo, tak to asi k té Příbrami je potřeba počítat s tím, že jako vás to bude stát nějaký čas navíc oproti té Praze, ale za mě pořád jako velmi zajímavá varianta i pro člověka, který v Praze bydlí a chce si to spravovat sám. Prostě Příbrami jste za 3/4 hodinky. A ta poslední varianta, kterou já bych vám dneska rád představil, je vlastně investice bez hypotéky pro někoho, kdo vlastně z nějakého důvodu tu hypotéku nechce, nemůže dostat a tak, a přesto má těch 800 tisíc a má pocit, že by je chtěl investovat do nemovitostí. A je to garáž. Jo? O investicích do garáží já mluvím posledních asi 10 let a hrozně mě baví příběh jednoho mýho klienta, který zhruba před nějakýma 8-10 lety ty garáže začal nakupovat. Nakupoval je za zlomkový ceny oproti těm současným. Opravdu jako není nic výjimečného, že koupil garáž za 50-100 tisíc a dneska i ty levnější z nich mají cenu někde okolo 600. Těch garáží on drží takhle přes 40. Jo? A hrozně jako zajímavý příběh a někdy vám o něm můžu vyprávět, je trochu detailní. Garáže jsou trochu specifický v tom, že velmi často stojí na pozemku cizího vlastníka. To znamená, že nejenom, že budu počítat s tím, že tam vybírám nějaký nájemný, ale musím počítat, že zároveň nějaký nájemný a budu já platit tomu majiteli toho pozemku. Zdaleka nejčastěji to bývá buď Praha jako celek, nebo nějaká městská část. A pokud se do těch garáží vrhnete, určitě si zjistěte, kolik jsou tam ty nájmy těch pozemků. Jo, protože zase ten příběh toho mýho klienta. Máme garáže, kde platíme jako v přepočtu 200 korun měsíčně nájem za pozemek, ale stejně tak tam jsou garáže, kde se platí jako tisícovka měsíčně. Jo, a tam v tu chvíli ta výnosovost je najednou logicky jako úplně někde jinde. A když se teda rozhodnete, že půjdete do téhle garáže, tak tam dneska úplně bez problému dostanete řádově 2,5 až 3 tisíce na tom nájemným a dostáváte je hned. Jo? Je to super v tom, že vlastně ty plody té své práce a nějaký plusy dostáváte v podstatě okamžitě. A co je nevýhoda, je, že prostě tady se nic samotného nesplácí, jo? Protože tady za nějakých 20 let furt budete mít jenom tu garáž, která samozřejmě o něco povyroste cenově, ale tak se z těch jako zhruba 800 tisíc dostanete možná na milion, možná na 1 200 000 a ty svoje peníze jste docela hezky zhodnotili, ale není to nic tak zázračného. Naproti tomu, ať už koupíte byt ten v Příbrami, nebo nějaký malinký byt někde poblíž centra Prahy, tak tam to zhodnocení je mnohem, mnohem větší, protože se vám jako sama splatila ta hypotéka. Vy jste ho do toho dali na začátku těch 700-800 tisíc, ale protože ta hypotéka se splatila sama, tak najednou vy máte ty 4 miliony nebo 2,8 milionu plus ta cena, plus ta hodnota, o kterou ty nemovitosti stouply. Takže vám se klidně může stát, že ze 4milionového bytu je najednou hodnota 5 milionů a z toho bytu, který byl za 2,8, budete na 3,5 milionu. Jo? V tom je právě krása toho propojení té hypotéky s tou koupí vlastní. Jo? Já jako vlastně všem lidem doporučuju, pakliže vám to jako životní a ekonomická situace dovoluje, prostě využijte tu páku a ty hypotéky, protože pak vás to jako katapultuje do úplně jiný ligy, jo? Protože vy až půjdete jen za těch 20-30 let do toho důchodu a rozhodnete se, že tu nemovitost už nechcete a že ji jako chcete prodat, tak buď můžete mít garáž, která vám prostě jako zdražila o nějaký jako stovky tisíc a něco jste na tom vydělali a logicky jste vydělávali něco i na těch nájmy, ale v součtu dá prostě jako mnohem, mnohem, mnohem menší peníze, než když jste využili pákový efekt, hypotéka se vám splatila a najednou vy disponujete majetkem v řádu jako několika milionů. A tohle to byl nějaký jako konkrétní případ, jak pracovat s 800 tisícema. A určitě se dá takhle přemýšlet o téměř libovolné částce a kdyby vás k tomu zajímaly třeba nějaké jako konkrétní nápady, jak ve vašem případě a bych jako o těch věcech uvažoval, nebo co třeba vám bych doporučil koupit a máte nějaký jiný menší či větší množství peněz, tak se mi klidně ozvěte a zkusíme něco vymyslet.
Mějte se hezky.